Zdravím vás u nového videa. Budeme speciálně dělat na Vánoce další druh cukroví. Už jsme dělali perníčky, dělali jsme linecký kolečka a dneska si uděláme rohlíčky, světlý a tmavý. Na rohlíčky potřebujeme nejdřív si nalouskat oříšky. A protože jsme sbírali oříšky, takže budeme louskat oříšky. Dokud jich nenalouskáme, takhle 110 gramů, pak je musíme nastrouhat, ještě na mlýnku na máky pomeleme, aby byly opravdu hladoučký, protože když by byly moc hrubý, nahrubo nasekaný, namletý, tak by potom ty rohlíčky se nám lámaly, protože my je budeme dělat pěkně postarou, žádný formičky, budeme válet válečky a budeme dělat rohlíčky ručně pěkně postaru. Takže si takhle nalouskáme louskáčkem 110 gramů, je to nadlouho, na dlouhé zimní večery, tak akorát, tak se do toho pustíme. Tak je zbytečný, aby na to lidi koukali, Eliško, takže klidně to můžeš teďka vypnout, až nalouskáme 110 gramů těch oříšků, takže si to potom zvážím na váze, tak pak se zase ozveme dál. Tak ještě si tady dolouskám tadyhle ten jeden a koukneme se, jak na tom jsme na ty gramy. Zapneme váhu. Přesypem oříšky. A máme jich tam 130. No, trošku víc, než jsme chtěli. Máme jich mít 110, ale to nevadí. Tak počítejme s tím, že se něco nalepí na mlýnek, že něco vyhodíme, nějaký odpad, takže to bude akorát. Takže 130, vypínám váhu. Teď to půjdeme s Eliškou nastrouhat. No, pak to půjdeme namlet. Pak půjdeme udělat těsto. A pak půjdeme šoulet rohlíčky. Tak to Eliško se můžeš vypnout, jdeme připravit strouhadlo. Tak jdeme to nastrouhat. Takže jsme to takhle nastrouhali, jo? Vidíte tam, že jsou tam takový větší kousky. Tohle kdybychom nechali v těch rohlíčkách, tak pak kdybychom to vyvalovali, jak by se nám furt to lámalo, byli bychom v steky bez sebe. Takže si vezmeme mlýnek na mák, uděláme si z toho takovou hladoučkou rozcupovanou kašičku, aby tam nebyly právě ty hrudky, aby se nám to těsto dobře válilo a potom se nám ty rohlíčky nelámaly. To je taková vychytávka. Můžeme si u toho zpívat. Nesmíš být nikdy líný, nesmíš se práce bát. A ono nám to hned půjde líp od ruky, anebo nějakou hezkou koledu, když se blíží ty Vánoce, si můžeme zaspívat k tomu. No, takže takhle budeme pokračovat, dokud to celý nenameleme. Já si myslím, že na konci to vyjde na zhruba těch 110 gramů, jak jsem říkala na začátku, že by tam správně mělo být, protože musíme počítat s tím, že něco se vždycky nalepí na ten mlýnek, takže nějaký ztráty prostě s tím se musí počítat. Nikdy to nebude tak, jak to bylo na začátku, jak jsem měla těch 130 gramů, takže myslím těch 110 plus minus, že asi budeme mít zhruba, to nemusí být úplně přesně, prostě kolem těch 110 gramů. No až to nameleme, tak si pak řekneme dál. Tak chvíle pravdy, už jsme to namleli, teď se podíváme, kolik teda nám zbylo z těch 130. No a máme toho 118, no tak to je akorát. Tak chtěli jsme 110, máme 118 plus minus akorát. Dobrý, tak. Já to radši nechám takhle v tom rovnou. Budeme to sypat do toho. Míhle si zvážíme misku jinou. Teď budeme dávat ostatní suroviny.
Teď tam dáme 280 gramů hladké mouky. Když to děda takhle napsal. Jak tohle to je dědův recept. Že ten má nejlepší rohlíčky. Takže tímto zdravíme dědu. Ahoj dědo. Tak už se blížíme. 200. Tak 280. Nasypeme k oříškům takhle. Jo, takhle. To tam nasypu. Co s tím budu zaobírat nějak složitě. Tak, teď tam dáme 70 gramů cukru moručkového. Sypu. Tak, 70 gramů cukru. Nasypem to tam. Tak, co tam patří ještě? Máslo a žloutky. Tak teď na chvíli to vypně, asi to připravím, ať to neběží na prázdno. Tak, teď tam přidáme ještě do toho těsta 210 gramů másla roztátýho. Já jsem to trošku si povolila v mikrovlnce, protože nemám čas, abych tady čekala, až se mi to rozehřeje. Takže to tam takhle nasypem, pak to ještě vyškrabem. Tak. Dva žloutky tam patří, takže bílky si dáme stranou, že si pak můžeme třeba udělat volský nebo něco. Nebo do sněhu si to může někdo dát, že udělat si sníh. Takže dva žloutky si oddělíme. Takhle. No, dobrý. Jednu vejce. Dvě vejce. Tak. To oddělíme. Nasypem do těsta. To dáme se stranou. Ještě se jako vyškrabu ten talířek, co tam zbylo. Máslo je drahé, tak budeme šetřit. Takhle to tam pěkně napatláme a jdeme hnízt. Ještě teda zopakuju, že jsme tam dali 280 gramů hladké mouky, 110 gramů másla rozpuštěného nebo jo, povoleného, 110 gramů oříšku, který jsme si nastrouhali a umleli, aby byly úplně hladoučký na těsto, aby tam nebyly velký kusy. Samozřejmě, kdo se s tím nechce takhle dělat a nazbíral si oříšky, tak si je koupí v krámu. Buď celý a pak si je namele, anebo myslím, že se dají dneska koupit i už namletý. Pak stačí třeba je přesít, aby tam nebyly nějaký větší kousky. Takže 110 gramů oříšků lískových, pak jsme tam dali 70 gramů moučkového cukru a dva žloutky. To je vše. No a teďka budeme takhle hnízt, dokud to těsto nebude krásně uhnětený a nebude hezky držet pohromadě. Pak si ho rozdělíme na dva kusy a ještě do toho jednoho, to si dáme zvlášť do mísy, do toho jednoho dílu, do té jedné půlky, si dáme kakao. Tím pádem už získáme dva druhy cukroví. Už můžeme říkat, že jsme udělali dva druhy cukroví. Jedny budou vanilkový rohlíčky světlý a druhý budou vanilkový rohlíčky tmavý. No, to je fikaný, viď? Tak. Takže teď to můžeš, Eliško, zase chvíli vypnout. Já to tady uhnětu. Pak ještě si ukážem, jak se tam dá to kakao. Jak to vypadá světlý a tmavý. Tam to budeme dělat podle voka. Tam nemám to nějak navážený, prostě sypeme, přiměřeně a ono to nějak dopadne. Tak, můžeš to hned vypnout a pak si ukážeme, jak dál. Takže takhle vypadá světlý těsto na rohlíčky a teď budeme dělat
tmavý těsto na rohlíčky, kakaový. Takže jsem si tam nasypala kakao, prostě podle takhle oka. No a teď to takhle budeme hníst, aby se to tam pěkně zapracovalo. To je celý. No a až to se dohněte, tak já vám ještě ukážu, jak to vypadá. Ono za začátku to je takhle ošklivý černý, ale pak to bude hezky hnědý. A až to bude hotový, tak pak budeme dělat ty rohlíčky a to si zase ukážeme. Tak, těsto máme hotový, světlý i tmavý. Ještě chci říct, je dobrý si to nechat uležet do druhého dne. Líp se s tím pak pracuje, když je to studený. Jde to teda hůř odlupovat, ale potom, když se s tím dělají se ty rohlíčky, tak to je potom snažší takový. Než když je to úplně změklý, ještě zpracovaný čerstvý těsto. Takže necháme si to přes noc uležet. No, pak vezmeme takhle z toho tu kuličku. Takhle si trošku ještě v ruce prohněteme, aby se malinko prohřála. V dlaních takhle vykoulíme kuličku. Kuličku si rozválíme na váleček, když se to povede. No, a pak takhle opatrně ho přehneme. Tak a dáme na plech. No, takže takhle budeme pokračovat všechny ty rohlíčky, že vždycky uloupnu si těsto, takhle si trošku prohnitu tu kuličku, pak si ji takhle v ruce vyválím, takhle tu kuličku, pak si udělám váleček. Ten váleček takhle opatrně prstama přehnu, aby to vypadalo jako rohlíček a dá se to na plech. A takhle budu pokračovat celý plech. To samé samozřejmě s tím hnědým těstem, s tím čokoládovým. No pak se to dá do trouby, to si pak ukážem na kolik stupňů. Vytáhnem, pocukrujem a je to hotovo. To si pak ještě ukážem. Takže já jdu válet, Eliško, zase můžeš to na chvilku vypnout. Takže rohlíčky jsme uválili, trvalo nám to tak hodinku, hodinku a půl, nevím přesně, nekontrolovala jsem hodiny. Jeden plech máme světlý, druhý plech máme tmavý, některý i nakombinovaný, některý i s neštovicema. Tady jsem dělala s Eliškou podle toho, jak nám zbyly zbytky. Takže z toho množství těsta, co jsme si vyrobili, světlý, tmavý, tak vyjde to tak zhruba 2,5 plechu. Takže teďka si roztopíme troubu na 180 stupňů, dáme do trouby a budeme kontrolovat. Tak, rohlíčky jsem koukala, že už se začínají trošičku červená, tak to je akorát ty bílý. Takže je vytáhneme z trouby, aby se nám to nepřipálilo. Koukněte se na to, jak to vypadá. Jak to vypadá, Eliško? Jedle? Vypadá to jedle. Jo. Takže zatím počkej ještě a tam šoupnu ten druhý plech, ať nám trouba nejede na prázdno. Zavřeme domeček a až to malilinko jenom schladne, aby se to dalo brát do ruky, tak budeme obalovat cukru. A tady jsme si nachystali vanilkový cukr a tady jsme si nachystali skořicový cukr, takže zase si pak vlastně fíkají. Můžeme udělat, voní, viď? Takže si pak můžeme udělat víc druhů rohlíčků. Že jo, budou světlý rohlíčky, tmavý rohlíčky a ještě budou obalovaný ve dvou druzích cukru. To je dobrý. No, tak to můžeš na chviličku zase vypnout. Tak, rohlíčky nám malinko schladly, jenom trošičku, aby se na to dalo vůbec sáhnout rukou, aby se nám to nerozdrobilo. Teď se vezme ten rohlíček, dá se takhle do cukříčku, takhle se ťapka, takhle stačí z té jedné strany a dá se do krabičky. No, takhle budeme postupovat, krásně to oťapkávat v tom a takhle krásně se to leskne. Ještě takhle ukážu ten skořicovej, jak vypadá. Takhle bude skořicovej, ten se taky krásně leskne, je takový nahnědlej, ono to i hezky vypadá, že je to takový jako do růžová. Moc hezký. No a takhle uděláme půl na půl. Půl s vanilkou a půl se skořicí. A až to uděláme, tak můžeme už všem popřát jenom dobrou chuť. Může se to dát na štědrý den na stoleček a potom k televizi k pohádkám a můžeme si mosat. Tak hezký Vánoce všem přejeme. Já myslím, že už to takhle stačí, jako ukázka. Už jsme ukázali úplně všechno. No a ať se dílo podaří a máte dobrý vánoční
vanilkový rohlíčky jako my,